Děku, vidíme se po delší době a setkáváme se tady na tváři roku a koukám, že jsi nepřišel sám, tak kdo ti dělá doprovod? No tak tě premiéra, tak já našel takhle můj královna a všichni myslí, jako bude černý vlas, jako bude děkám, ale na konci blondýnka, tak já jsem s političkou jedním misi, tak uvidíme, jak to bude. Jo. Je to Češka? Češka, ano. Tak čím tě okouzlila? Protože já vím, že ty jsi velice náročný muž. Ano, já jsem náročný a dostal takhle taky osobnost. Protože ona je opravdu, ona je krásná blondýna, tak konečně mám rád blondýny. Ona je chytrá. Ona viděla barvici na mě a ona byl jako faninka, pozor. Takže vlastně jsi jí zbalil na Survivor. Jo. Ano. No a ještě se chci zeptat, jak se jmenuje a čím se živí? No tak to je Tereza a ona je event manager na jeden velký firma na Customatic. Jo. No ty jsi taky vlastně takový manager, takže si podle mě docela v tomhle směru rozumíte. Říkáte si doma o té své práci? Jo, ano. Tak ona už má jako bar test na mě, tak já mám dneska jako krém a tak od ona, jak ona tak zkusil. Tak jo, mám hodně věcí jako společnou, tak jo, bude dobrý. Jste spolu měsíc, takže předpokládám, že ještě spolu nebydlíte. Ne, to už jako, ještě ne. Já bydlím sám, božád, jo. A setkal ses třeba s její rodinou už? Minulý týden jako matka byl trošku tak odkáma, tak ještě ne. Já říkal ještě ne. Já sám říkal, já nesím ready na tohle. Jo. A ví o tom, že jsi ze Survivoru, sledovali tě tam také? No matka sledovala a viděla jedna fotky a říkala, počkej, to je Jackie od Survivor? A on říkala, jo. A říkala, počkej, aha, tak zajímavý. Tak matka byl trošku jako v šoku. A ona, ta její maminka, žije tady v Praze, nebo kde vlastně žije její rodina? Praze, rodině. A kolik je let? Já vím, že to takové neslušné se ptát na ženu. A vypadá mladonce. Mladonce, ano, mladá. Tak, no, tak 30. Tak mladý maso je dobrý, ne? No, jasný. Vždycky jsi měl radši mladší takhle ženy, jako podstatně mladší ženy? Ne, jako já mám rád vždycky má zkušenost určitě, ale ona je... On má hodně zkušenost. Mladá má hodně zkušenost. A radši se nebudu ptát, kde je přesně. Ne, důvod, ona má hodně zkušenost. Ona jako pravdu, protože ona dala event a marketing, tak ona má jako hodně zkušenost na tohle. Jo. Jo, jo. Takže vlastně tebe očarovala tím, že má ráda tenhle marketing, když to chápu tak správně. U tebe to byl Survivor, u ní marketing. Přesně tak. Chytra. Ano. Dobře, teď se přesuneme dál, protože pokud se nepletu, nebo takhle, šušká se o tom, že máš mít zápas s Martinem Kociánem v Clashi. Co je na tom pravdy? Aj, už je to tady. Tak je to tak, ano, dostal tu nabídka byl na stůl a božád smlouva ještě není psaná, ale uvidíme. Jo. A je to vysloveně, že bys chtěl zápas s ním, anebo je to zkrátka, že chceš zápas v Clashi? Je ti jedno s kým? Já byl na Ostrava a já viděl, jako on hrál spolu tu Snake a já říkal, víte co, já chci taky zkusím spolu tu Martin. Yeah. Já pokud se nepletu, tak on teď nějak má blízko Cretface, tak nevím, jak to tam je, neslyšel jsem o tom nějak? Ale já nevím, já dostal tu formace, vidím, jako on dala tak zase jeho show, tak jako Cretface a já nevím, jak to je, tak musím zeptat, jako Clash of the Star, jak to je a možná bude oba dva, nevím, pravidla ještě nevím, jako musím být oba dva. Jo. A je třeba nějaká cenová nabídka, pod kterou jakoby bys nešel v tom Clashi? Přeci jenom tam se asi točí velký peníze, takže hrajou tam velkou roli? Jo, určitě. Peníze jo, ale všichni ví, peníze není důležitý. Jo. Ale já opravdu mám rád tu action, mám rád tohle zajímavý adrenalin, tak já byl tam, cítil tu celý tu hala, říkaj, víte co, budu na to. A nakolik se tak ceníš, jako abych řekla, že koupu do klece, kolik bych musela vysolit minimálně? Bavíme se jako o takovým minimu. A co myslíš? A jako, kolik bych musela zaplatit za to, abych tě viděla v kleci? Milion. Sakra. Tak to budu muset ještě vyhrát pár sázek. A ty jsi dobrý na sázky, já vím. Přesně.